prostředí! Asi společně. Čůzák! A natáčám 40. video. A on 40krát řekne, je to. A já 40krát to musím natáčet a tady se nervózňuju. Jak kreten. Na. A pozdravujeme Nikomen TV. A dáme mu dáreček, dáme mu pusinku, daj pusinku. Pošli pusinku. No. Ty proti vám, Nikoska. Jsme uchylové. Luky se drží, umírá, točí se, chce mě zabít. Kvůli tomu, že se nedržel. Jaký boss, nedržel se a zabíjá mě. A jsme v holíči. A posílajte unboxing. A hlavně plechovky. Ty vole, to je kreten. A když budete posílat plechovky, tak posílajte umyté plechovky. Energy drinku, hlavně bereme hlavně energy drinkové. Ty vole. A tak, no a můžete poslat aj jináčí věci. A rádi bychom dostali aj Jelly Beans, aby jsme mohli natočit Jelly Beans Challenge. Můj kamarád to měl a dá mi jedno dobré, citronek, a ostatních žereků bylo dobré. Ale mě to nechutilo, takže bude to větší extrém. No a já jsem ty Jelly Beans ještě nikdy nejedl a chcel bych to zkusit. To je úplně, to je jistě, jak bys zjedl hrášek, který nemá žádnou chuť, len ti dodá chuť toho, co tam máš napísané. Můj kamarád Ževraj měl ale to samé. Dobré, nechme to. Můj kamarád Ževraj měl blívku a z toho žereku blbá 3 dní, no tak. To chceme zkusit. Toho, Jelly Beans. Ale já zkusím. Blbka. Aha! Já se na to můžu Strát. A zajtra asi žádné video nebude. No, lebo jdeme s kamarádama ven. Jo. Alebo aj. Ještě nevím. Ale to nebudeme zveřejňovat. A možná, že já přestanu být kameraman Lukeho. Já přestanu být asi kameraman Lukeho a půjdu kamerovat k Nikoménovi TV. Já budu s ním asi natáčet video, jsem se s ním dohodal, že by si chtěli natáčet nějaký challenge. Fackovací challenge. My už jsme dneska snažili fackovací challenge, robili jsme parkour. Robili jsme asi 20 videí a nikdy nevyšli. Strašně jsme se na tom nastrali. Víte, co vám povím? My jsme šli od henta, zpátky a sem. A víte, jaké to bylo? Prostě jsme se nastrali. My se začali hádat, že furt by se zbýval natáčal. Začali hádat. A chill do hodiny dali kamery. Jo. Dobre. A toto bude konec videa. Lebo nebude zase tak dlouhé, lebo zase nám to zabere moc místa. A tam je nějaký parkour. Jo, dobre. Tady to bude konec. A tady parkour.